Takže ahoj lidi, já jsem DJ Mio a vítám vás u dalšího Let's Play, což nevím, jak to dlouho bude pokračovat, protože po mně šlapalo autorský práva kvůli tomu, že nahrávám. Tak snad to nebude vadit. Dokončili jsme kampaň hosté, no a jdeme na to. Vybereme si teda ještě jednoho, automatický výběr. A jdeme na to. Velení je seznámeno s tím, že Banhýra je vaše. Bohužel se nedá s jistotou tvrdit, že nadlouho. Rádiové vysílání naznačuje, že z jeho západu k oáze míří další německé posily. Nemůžeme vyloučit ani aktivitu v ostatních směrech. Zcela jistě víme, že se nejedná jen o pěší jednotky. Na cestě je i těžká technika seskupující se pro posílení nové 5. divize. Jelikož jste tímto německým krokem odříznutí od spojeneckých vojsk, obrana oázy bude záviset zcela na vaš. Máte pouze možnost zažádat o schoz vybavení a malé posily. I tak bude tato noční mise tvrdým oříškem, neboť nepřítel přichází v přesile. Nedá se předpokládat, jak se Němci rozhodnou zaútočit, ani jak dlouho bude obrana Banhýry trvat, takže zůstávejte ve střehu. Navíc je nutné chránit opravené vozidlo, se kterým budete po dokončení mise pokračovat dále na Dajbarn. Pokud o něj přijdete, bude tu stále ještě možnost získat další od některé z přicházejících posil. Musíte zvrátit poměr sil především strategií a taktikou, proto využijte všechny přirozené výhody, které vám toto místo nabízí. Hovořím především o kořistných těžkých kulometech na hradbách, zabezpečených přístupových cestách do oázy a taktickém umístění ostřelovače. Pro úplnost ještě malá rekapitulace. Zde jsou vaše cíle. Ubránit oázu před německými vojáky. A ochránit opravené vozidlo nebo získat jiné. Hodně štěstí a Bůh s vámi. Tak a jde se na to. Dáme si doporučený výběr a operace Nomad Karavana, jo? Kvůli tomu, že po mně šlápou ty autorský práva, tak já budu měnit teď názvy těch misí a takhle, takže se nelekněte, ale víte tady upozornění a jdeme na to. Určitě doporučuji, abyste tak to budu já. Nikde měl být ten lékař. A ten je v té věži, takže tady někde. Měl být tu. Jsem lékař. Mým posláním je zachraňovat životy. Prozatím se k vám připojím. Doufám, že mne nebudete potřebovat. Thank you.
Tak a jdeme na to. Následujte mne! Zavoláme, že jsme připraveni. Jednotka SAS, jsme připraveni přivítat konvoj. Rozumím, budeme očekávat další informace. Já se omlouvám, ale jak je ta tma, tak tady není vůbec vidět, jo. Kontakt!
to je všechno. Já jsem hotový. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, no a při další misi zase ahoj.